Usínáte každý večer oslnění obrazovkou svého mobilního telefonu? Jaký to má vliv na vaše mentální zdraví? I o tom bych se chtěl povídat s hostem dnešního podcastu s Hynkem Medřickým. Dobrý den, Hynku. Dobrý den. Jsem rád, že jste mě sem pozvali, protože zase další bublina se něco nového dozví. Super, já se na to strašně těším, protože já si to uvědomuji, to, co jsem zmínil, že není úplně asi zdravý, nebo to cítím, že když si prostě nechám oslnit mobilem v posteli, tak se mi prostě hůř spí. Je to možný? No, hlavně si musíme uvědomit, jak dlouho tady ty obrazovky máme. Někdo řekne, mobilní telefony už jsou tady dlouho, ale do roku 1999, respektive 2000, ty mobilní telefony měly displej jednobarevný. Hmm. Třeba Nokia 3110 měla zelený displej a Alcatel měl oranžový displej. Můžou se tady vůbec říkat značky. No jasně, úplně v pohodě. Takže Alcatel oranžová, to byla skvělá. Dokonce Z1 Sony měla červený displej. A to nebylo, že by Sony řekli, my chceme červený, a Nokia by řekla, my chceme zelený. Oni neměli bílý. Mm-hmm. Bílý displej neexistoval, protože ten plochý, protože nebyl modrý čip, nebyla modrá LEDka. Monochromatická, která by se dala složit vlastně každý náš displej, který nosíme v kapsách v těch telefonech, tak nemá těch 16 milionů odstínů, jak si přečteme, ale to má pouze 3 píky a ty píky je modrý, 450 nebo 460 nanometrů podle toho, jestli je z backlight podsvětlením nebo OLED, a potom zelený a pak červený. A nic jiného tam není. A z těch třech úzkých píků se dá vytvořit 16 milionů odstínů, vidíme tam úplně všechny skvělé barvy, ale když vidíme barvy, anebo když vidíme bílou, nebo když se shodneme na tom, že ten displej je bílý, tak je tam určitě modrá. A ty modré vlnové délky, a dokonce i zelené, tak nám večer narušují náš časový systém. A ten časový systém je popsaný teprve u člověka od roku 2002, takže já se nedivím, že to většina lidí neví, že si může také narušit cirkadiální rytmus a kvalitu spánku, že si naruší. Já jsem jenom hledal to správné slovo, jestli mám použít to cirkadiální. Já jsem si na něj nemohl vzpomenout, já jsem rád, že si to vytáhl. Já teď o tom mluvíme s kolegy často, protože kniha Cirkadiální kód, tak Sachin Panda, profesor Panda, který tento bestseller napsal. Máme ho u nás na e-shopu. Máte ho u vás na e-shopu, tak bude 19.6. v Praze. Aha, ale kde bude? Bude mít přednášku na Univerzitě Karlově, celetná 20 vchod, v modré zasedačce. Modré, takhle, tak se to povedlo. Je to pro 230 kapacita lidí. Předpokládám, že vy tam nesmíte chybět. Já tam budu, no. Budu sedět v poslední řadě. A je to od 17 hodin, 19.6. Když jsme u těch přednášek, tak já si vzpomínám na vaši přednášku na TEDxu, kde mimochodem teďka brzo bude další TEDx, těším se na něj. A já jsem si tam vybavil tu informaci, kdy jste vlastně říkal, že to, co je bílý, vlastně není bílý. Že to jenom ten náš mozek tady přepne na tu bílou, ale ve skutečnosti to není bílá. Tak jaká to je, když to není bílá? Tady máte jaká bílý hrníček, tak jaký je? Bílý hrníček, a musíme si říct, že vlastně naše oko nikdy nevidělo bílý sníh, ani tenhle bílý hrníček, ale ani bílou A4. Bílé fotony neexistují. Bílá se složí jenom v našem mozku. Vlastně každý tu bílou vidí trochu jinak a my jsme se, vlastně všechny barvy vidíme trochu jinak. A my jsme se na těch barvách domluvili jako malí. Proto se ty děti učí, a co je tohle za barvu, a oni zelená, a to je za barvu žlutá. To se jenom shodneme. To se jenom shodneme, jak těm vlnovým délkám budeme říkat. To, že říkáme něčemu bílá, tak on každý z nás i v té hlavě může vidět to trošku jinak. Ale říkáme tomu bílá, protože jsme se tak domluvili. Jasně. A jak to teda vzniká, ta bílá? Z čeho je teda složená ta barva? Co tam je za ty jako barvy, které vy jako vědec vidíte? Červená, zelená a modrá. Musí tam být obsaženy všechny. A naše čípky, které jsou na oku na fotopické, rychlé, barevné vidění, tak to jsou, oni jsou na S, na vlnové délky krátké, to jsou S-kové čípky, ale těch tam není třetina. Ono není jich třetina, ale jsou tam jenom 2% modrých. Je tam 33% přibližně zelených a přibližně 65% červených. Takže to není rozloženo třetina, ale nejvíc těch dlouhých vlnových délek, těch červených. A proč? Aby jsme viděli dobře,
když slunce je těsně před západem. Když už je oranžové, tak to slunce 150 milionů kilometrů od nás je stále stejné. Hmm. Ale průchodem fotoatmosférou se proměňuje to spektrální složení a večer před západem už přichází jenom ty dlouhé a střední, tak aby ten obrazový systém fungoval stejně dobře jako ve dne, tak je tam nejvíc těch dlouhých vlnových délek a naopak těch krátkých, těch modrých máme jenom kolem 3%. A teď by někdo mohl říct, no ale jak to, že nás to teda ovlivňuje, když jich tam máme tak málo? Protože ten náš cirkadiální rytmus, a proto se to ví tak krátkou dobu, tak není závislý, nebo on bere tu informaci i z čípků a tyčinek, ale především je závislý na vnitřně senzitivních melanopsinových gangliových buňkách. To jsou buňky, které nemá cenu si pamatovat tento dlouhý název. Já se to ani nebudu snažit vyslovovat. ani vyslovit. Ale můžeme si pamatovat, že jsou to buňky azurového nebe. Aha. Protože to, co máme rádi vlastně. To, co máme rádi, když je krásně. Tak azurová voda, že jo? Azurová voda, když se řekne, to bylo krásně, azuro. Jo. Neříká se modro, jo. Protože obloha není modrá. Modrá barva je ta na naší vlajce, ten klín, to je modrá. Ale nebe je azurové. Takže to se musí ve společnosti začít říkat správně, že nebe není modré, ale azurové, protože od toho potom dál bude probíhat ta informace o tom časovém systému. A ta azurová, která má vrchol ve 480 nanometrech, proto jsem záměrně řekl 450-460 je v těch displejích, a 480 poměrně daleko je ta azurová, aby to bezpečně ten organismus poznal. To v evoluci se to vyvinulo, to trvalo 200 milionů let. Ten systém, ten časový, je tam ještě díl. Ty organismy ještě neviděly, ale ten časový systém byl absolutně klíčový k tomu, aby vůbec organismus mohl fungovat, aby věděl, kdy je čas aktivity a kdy je čas relaxace a reparace. Protože vlastně noc, většina lidí, už jsme to tady nakousli, že si narušuje vlastně tím, že kouká do toho displeje, tak si naruší ten svůj časový systém a tudíž si naruší čas regenerace a reparace. A proto můžou přicházet ty zprávy ze společnosti, jak vzniká vyšší incidence různých rakovin, ale také psychických poruch. Hmm. Protože my nemáme vyladěný ten časový systém. My jsme si ho narušili. A čím jsme si ho narušili? Světlem. Modrým elektrickým světlem. Elektrickým. Protože elektrické světlo tady máme krátký čas, my ho tady máme celých 150 let. No vlastně tak, jak se to takhle popsal, bych to řekl laicky, tak já vlastně, když teda si lehnu do postele a zapnu si mobil, aniž bych tam dal nějaký ty různý filtry, což možná tomu se dostaneme, jestli to vůbec dává smysl nebo nedává, ale tak si vlastně jakoby uměle vytvářím denní světlo před sebe, nebo nějaký ty tóny z denního světla, který vidím, když je azurový nebe. Chápu to správně? Ta informace přijde. Ta informace do toho mozku plyne, hele, je světlo, máš být bdělej, máš fungovat, ale ve skutečnosti vlastně to tělo už možná je fyzicky unavený, už by mělo spát, ale my ho vlastně neustále probouzíme, jo, a furt mu dáváme ty fotony, nebo co to tam všechno plyne. Přilítají fotony na sítnici oka. Hmm. A musíme hlavně říct to nejdůležitější, že ty dva systémy jsou oddělené. Jeden je obrazový, to, že nám vytváří ten mozek obraz, a potom je tam ten neobrazový. To je úplně jiný systém, ale používá stejné receptory. Hmm. Ale ten obrazový nepoužívá ty gangliové buňky, ty vnitřně senzitivní, ale obráceně ten neobrazový, ten, který nám nedává tu zpětnou vazbu. To je jako když tady máme dvě sklenice s vodou. A teď do jedné sklenice bychom nasypali sůl. Hmm. Do druhé sklenice nenasypeme sůl, bude to čistá voda. A protože evolučně bylo důležité, aby ten organismus poznal slanou a sladkou vodu, protože dvě vody existovaly. Jedna z moří, slaná, a to savci neměli pít. Neměli vlastně, nikdo nepije slanou vodu. Říkám si vždycky, co ryby. Když nemají přísun sladké vody, tak ryby pijou. Ale mluvíme o savcích teď. Takže savci, a co delfíni? No, nebudeme zabíhat, ale řekněme člověk, dobře. Jasně. Člověk, aby poznal, kterou vodu má pít, ale teď zase se vracíme zpátky, že v té době ještě nebyl člověk. Ale ty organismy prostě mají pít sladkou vodu. A protože byla slaná i sladká, tak muselo dojít k vytvoření receptoru a zpětnovazebné smyčky, která nám dá informaci o tom, že kterou vodu pijeme. Jenže receptor na světlo tam je,
ale není tam vytvořená ta zpětnovazebná smyčka, protože to bylo zbytečné. Protože slunce svítilo vždycky správně. Ve dne svítilo slunce a v noci byla vždycky tma a svítily jenom hvězdy a měsíc. A nebo oheň, což je ale... A nebo oheň, ale ten oheň sice hořívával. Ale je to furt takový to světlo jako... Ale je to světlo, které je velmi podobné spektrálně jako slunci těsně před tím, než zapadá. Jasně. To znamená oranžové. A tam nejsou ty azurové vlnové délky. Oni tam v podstatě nejsou ani ty zelené. To znamená, ta informace, která přichází z ohně, my u toho vidíme, když si zapálíme táborák, tak u toho vidíme a řekněme, že ty organismy si nezapalovaly táborák, prostě jenom něco někde hořelo. Takže oni nebyli tím narušeni, protože tam nepřicházely ty azurové a zelené vlnové délky, ty tam nebyly, prostě ani modré. Ale tím, že my dneska už nepoužíváme moc oheň, ale používáme elektrické světlo místo ohně, protože ti naši předkové používali ten oheň 1,5, 1,8 milionu let. Přitom už ale 5 milionů let chodili vzpřímeně. Takže to, že jsme zvládli oheň, tak vlastně to byla první technologie, kterou jsme zvládli a patrně nás to vyhouplo na vrchol potravního řetězce. Protože jistě uznáte, že tyhle ty drápy a tyhle ty zuby asi jako by jsme nemohli být na vrcholu potravního řetězce s touto výbavou. Takže my jsme potřebovali zvládnout technologie a to byl oheň. A oheň, i když ty první lidé, to nebyli ani lidé, to byly hominidi ještě, tak oni neuměli to rozdělat, oni uměli ho jenom udržovat. A pak, až nějakých 750 tisíc let, umí ten oheň i rozdělat. A ten oheň se používal ještě před 150 lety. Se používal jako jediný zdroj světla po západu slunce. A ten oheň nám nenarušoval cirkadiální rytmus, pokud nehořel zrovna někde nějaký les. A to bylo jedno, protože to se utíkalo. Byla záchrana života. To bylo jedno, že byl na jednu noc narušen cirkadiální rytmus. Ale my dneska používáme elektrické světlo každý večer. Takže od doby, kdy Edison nechal patentovat žárovku. Tak to trochu zkazil vlastně. Tak nám trošku zkazil vývoj. Otázka je, jestli to máme říkat zkazil. Třeba nás jako posouvá do nějakého levelu, který nevíme, jaký bude. Že? A taky často přichází otázka, a kdy se teda přizpůsobíme? Na to, že máme světlo i v noci. Nikdy. Nikdy. Respektive, mohli bychom se přizpůsobit třeba za nějaký milion, dva, 10 milionů let, ale do té doby vyhnem. Protože když si budeme soustavně narušovat ten náš cirkadiální rytmus, tak si tím pádem narušíme i náš imunitní systém. A když budeme mít narušený imunitní systém, a to už většina lidí vlastně má, tím, jak žijeme v zemí, kde proběhla průmyslová revoluce, tak vznikají takzvané civilizační choroby. Už na ně máme název. Takže vy jako odborník vnímáte, jako, že za civilizačníma chorobama mimo jiné stojí i výroba elektrického světla. Nepřímo ano. Nepřímo ano. Protože to světlo, my ho nadužíváme, protože tam nemáme tu zpětnovazebnou smyčku, aby nám to řeklo pozor. Toto světlo obsahuje vlnové délky, jako by nám to řeklo u té vody, že je tam sůl, tak ono nám to neřekne a my tudíž používáme to světlo i v časech, kdy už to není pro nás prospěšné. Tím si narušíme cirkadiální rytmus, tím se naruší náš imunitní systém, ale ono nám to zase tu zpětnou vazbu neřekne. Ono nám to neřekne, pozor, máš narušený imunitní systém. To se až projeví později. A samozřejmě, aby se teď někdo nelekal, že si v noci rozsvítí jednou nějaké světlo a druhý den bude mít rakovinu. To je dlouhodobý proces. Jasně. To je, že si budete narušovat ten cirkadiální rytmus 5, 10, 15 let. To není jako, že no, ale 5, 10, 15 let každý den, že jo? Vlastně. No ano, právě. No. A teď teda otázka zní, co s tím mám dělat. A to teda znamená, že jak mě zaleze sluníčko, tak se mám doma jako zavřít do tmy a hrát si na slepce a vrátit se jako někam. Já vím, že vy to řešení určitě nějaký máte. Tak co, jak by podle vás měl teda vypadat ten ideální, nebo co možná nejlepší režim, jak pracovat s tím elektrickým světlem, aby nám to co nejméně škodilo a abychom se udržovali fit i v té duševní pohodě a tak dále. Aby nám to vlastně ve dne pomáhalo a v noci neškodilo. Jasně. To je v podstatě jednoduchý princip. A to, jak to udělat, je jednoduché. Sledovat, jak svítí slunce. Ale ne každý den, protože víme, že teď jsou ty dlouhé dny, to znamená, že máme 16 hodin světlo od slunce a 8 hodin tmu. Ale v zimě to bude obráceně. Bude 16 hodin tma a jenom 8 hodin světlo od slunce. A proto nesmíme na sebe být tak přísní, že když zapadne slunce v 16 hodin v zimě, že máme v 17 hodin cít lehnout,
vzniknout, jako by to udělali naši předci ještě před 200 lety. Hmm. Oni to takhle dělali. Proč oni respektovali ty přírodní cykly, že jo? Ano. Když se nad tím zamyslíme, tak Vánoce, že jo, prostě, zimní rovnodennost, že jo, prostě, a diet má ve 4 hodiny už pomalu, že jo? A co to pro nás, jaký to je pro nás období? Do 24. prosince máme udělat práci, kterou normálně děláme měsíc, tak ideálně do 20. Největší pík vlastně nákupní sezóny, že jo, nejvíc toho vydělat, uklidit ještě doma, hlavně mít všechny dárky, že my v tom období, kdy už máme dávno spát, tak jedem na 200%. Prostě. Přesně tak. A já věřím, že, teď jsem to někomu říkal, ani nevím, do nějakého rozhovoru, že se využijeme to měření toho našeho času, takže využijeme ty nejlepší principy, které jsme používali, a že začneme používat jiný čas. Protože dneska používáme mechanický čas, který se používá od roku 1547. Mm-hmm. V roce 2045 byl takový jako fajn datum, 100 let po konci druhé světové války, a necelých ještě konec 500 let používání tohodle toho času mechanického, kdy jedna hodina je stejně dlouhá ve dne i v noci a i v létě i v zimě. Tak to nikdy předtím nebylo. Protože předtím se měřilo takzvaným staročeským časem a předtím babylonským časem. A babylonský čas byl vlastně čas od východu slunce do západu slunce a vždycky se to dělilo 12 dílama. Jenže, protože jsme říkali, že v létě máme 16 hodin světlo a v zimě jenom 8, to znamená těch 12 krát dnešních 60 minut, ne, 16, pardon. Mm-hmm. 16 krát 60 se dělilo 12 dílama, ale i těch 8 krát 60 minut krát děleno 12 dílama. To znamená, zimní hodina trvala jenom 40 minut, kdežto letní hodina trvala 80 minut. Mm-hmm. A proč se začalo používat to mechanické? Protože bylo mnohem jednodušší otáčet stejně rychle kolečkama v těch hodinových strojcích. Protože nemůžete mít dneska v kapsce nebo na ruce, nemůžete mít hodinky, které by otáčely jinak rychle v létě a jinak rychle v zimě. Ale digitální zařízení už to umí. Digitální hodinky, a v roce 2045 rozhodně už asi mechanické moc používat nebudeme, sběratelé budou, ale my totiž, protože to je absolutně nepřirozený čas, měření času, aby ta hodina v zimě a hodina v létě byla stejně dlouhá, je nepřirozené, protože my musíme se, není to správné slovo, vrátit. My bychom měli využít ty poznatky, které víme, jak se máme chovat v čase. Nejenom v tom čase denním, tom cirkadiánním, ale i anuálním, to je roční cyklus. Takže my bychom měli v létě, a teď to zásadní, co jsem říkal právě v tom minulém rozhovoru, a už neudělám tu stejnou chybu, že v létě můžeme pracovat o trochu méně než teď a v zimě o trochu víc než teď míň pracovat. Protože já jsem vždycky říkal, budeme pracovat víc v létě a méně v zimě. Jenže já jsem nemyslel tím, že víc než dneska, ale budeme pracovat víc v létě než v zimě a v zimě míň než v létě. Ale prostě musíme v době, když je zima, když je málo potravy, oni měli málo potravy, tak pro ně to bylo jednoduché, oni si prostě šli lehnout, protože neměli plnou ledničku. My sice máme plnou ledničku, ale my musíme nezatěžovat tolik ten systém, prostě když to tady neroste, tak nemůžeme chtít jahody v zimě jako v té pohádce o 12 měsíčích. To je jako doba toho blahobytu, ano, že, do kterého jsme se prožili. Doba blahobytu skončila, to už je každému jasný, a teď bude do roku 2045 by bylo fajn, kdyby jsme tu společnost, vlastně bylo by to taková veselá chudoba. Že budeme mít ty výdobytky 21. století, ale budeme je používat skromně, tak, aby jsme nevyčerpali tu planetu za 100 let, aby jsme tady po nás zbylo něco, co se dá ještě použít. A aby jsme ji nezničili, tu planetu, aby ty naši budoucí, naše generace, vlastně to jsou naše děti a naše vnoučata, aby nemuseli hledat cesty na další planety, ale aby využívali tu jednu planetu, kterou tady máme. Protože
protože by to bylo hrozně nákladné prostě cestovat a bydlet na jiných planetách, když si můžeme zachránit tu naší, ale už ji musíme začít zachraňovat, protože v roce 2045 bude pozdě. My musíme začít teď. Já jsem rád, že tohle to zmiňujete, protože tam vidím takový ten zdravý pohled na to. My jsme tady měli v podcastu neurologa Martina Jana Stránského, který dost ostře mluví o používání moderních technologií, zejména u dětí, kdy vlastně rodiče, řekněme, používají tablet jako levnou chůvu, děti jsou zabavené, oni mají čas na práci, že jo? A vlastně jako tady i na přednášce ve Space Cafe ukazoval, co se děje s tím dětským mozečkem, jak se to vlastně nezdravě vyvíjí, jak tam vznikají ty závislosti, stejně jako na tvrdých drogách. A vlastně jako, když toho pak člověk poslouchá, tak si řekne, OK, takže ten telefon mám zahodit, ten mobil mám zahodit, nemám to vůbec používat. Ale mi se vlastně líbí ten váš pohled, jako neříkám, hele, zahoďme letkový světla, ale naučme se s tou technologií pracovat, tak aby nám sloužila. Jo, jsme přece chytrý tvorové tady, něco jsme vyrobili, ale nemůže nás to jako likvidovat vlastně ten vývoj. Jo. Takže jaký je teda ta zdravá práce s tím světlem? Aby nám to sloužilo, co můžu dělat já jako úplný laik, který nemá takovýhle zařízení a nebudeš si všude chodit měřit, jaký jsou nějaký ty základní, řekněme, nástroje, pomůcky, co mě může každý den pomáhat lépe pracovat se světlem. Úplně jednoduché, jak jsem to před chvíličkou řekl. Sledovat to slunce, ale ten referenční den je 1. května. Nebo 1. června, ono je to jedno. Prostě je to ještě ne v toho 21. června, to už je nejdelší den, ale my bychom chtěli někde tak jako optimum, tak měsíc před nejdelším dnem, kdy bude den tak 15 hodin a tma tak 9 hodin. Tak to je tak jako optimální pro náš lidský organismus, protože si musíme uvědomit, že člověk opustil rovník před 80 tisíci lety a tam bylo 12 hodin světlo, 12 hodin tma. To, že my jsme se dostali na 50. rovnoběžku, kde vlastně bychom měli, nebo doporučuje se u dospělého člověka spánek 8 hodin, tak my na ten spánek se ještě musíme hodinu a půl připravit. Takže my nemůžeme svítit stejným světlem od rána, od probuzení až do doby, než si jdeme lehnout, protože my musíme používat tři různé druhy spektra a světla v průběhu našeho 24-hodinového cyklu. A to je, aktivní světlo je bílé, prostě tak, jak svítí slunce dneska. Krásně venku 5300 Kelvina, nádherné světlo, plné spektrum, vyrovnané. Mezi právě modrou, azurovou, zelenou a červenou je vyrovnané to spektrum. Je nádherně to, se podívejte na naše stránky, někde tam to najdete. A to spektrum je vlastně plné informací. Řekněme, že ten spektrální průběh, ty vlnové délky, jak jsou tam vyskládané, a mluvili jsme o tom mobilním telefonu, kde jsou jenom tři takové úzké píky a zabere to, já nevím, jednu šestinu, jednu pětinu toho pásma, jsou jenom ta energie. Ta vlnové délky jsou tam jako čárkový kód. Na tom to nejlépe lidi pochopí. Každý výrobek, i tato voda, má čárkový kód. A ty vlnové délky vyskládané od 380 do 780 nanometrů jsou proto oko, což by byla jako čtečka toho čárkového kódu, tak on to pozná. A kdybychom tady měli jednu vodu s bublinkama a jednu bez bublinek, tak ty čárkové kódy budou vypadat pro náš obrazový systém velmi podobně. Ale pro ten neobrazový systém, ten tam pozná ten rozdíl. Je to ta informace. Prostě. Je to ta informace, přesně. A my poznáme v tom spektru, jestli je to světlo pro den, a to znamená bílé, vyrovnané, všechny vlnové délky od modré po červenou, nebo světlo pro relaxaci, což bychom měli začít používat někdy kolem večeře. A to už je teple bílé světlo. Takže jestli ve dne, jsem říkal, že venku je 5300 Kelvina, tak my bychom měli používat v interiéru tak kolem 4700 až 5000 Kelvina. Je to bílé světlo, které je nejpodobnější slunci. Večer před spaním, respektive kolem té večeře, bychom měli používat už 2400, 2500 Kelvina. A to je teplé světlo, asi jako svítila 40 wolframová žárovka. Kdo měl ještě, nebo má někde wolframové žárovky, tak ta 40, to je ta barva toho teplého světla, které je asi 35 minut před západem. Dobře, a teď nás někdo jako poslouchal, říkal, tak to mám jako doma mít takhle šuplíku vyhledané žárovky a furt chodit přešroubovávat žárovky, prostě jenom měnit světla. Dneska to ani nemáte už, jo, koupíte nový světlo, tam je prostě LED pásky nasekaný, ano. Nejde to vyměnit, rozbije se LED pásek, celý světlo jde do šrotu. A celý jde vyměnit. No. A právě my musíme používat nejenom různé
druhy zdrojů světla, ale také různé úrovně, odkud nám to do toho oka svítí. Mm-hmm. To znamená, už si nemůžeme říct, jednu žárovku dám do lustru do obýváku a i kdybych ji měl se změnou teploty chromatičnosti, takzvaný HCL, Human Centric Lighting, nebo Tunable White, nebo i my máme takové žárovky, ale to je do lokálních lamp. Na svícení do toho hlavního prostoru v té aktivitě, to znamená v průběhu dne, musíme používat to bílé světlo, ale musí svítit z velké plochy, ne to, co nám svítí tady nad hlavou z úzkého lineárního světla, ale ideální by bylo, aby třeba šířka toho světla byla aspoň 30 cm. Mm-hmm. Nebo ideální třeba 60x60 cm, nebo 60x120 cm. Čím větší plocha, tím lepší. Já se v podstatě do toho nemůžu ani podívat, protože mě to oslňuje. A to světlo ideálně otočit nepřímo do stropu. Tady by to nešlo, protože je tady tmavý strop. Hmm. Ale když má někdo doma světlý strop, tak nejjednodušší řešení je lineární LED zdroj světla otočit a položit ho na skříň. Takže vlastně takový ty designové věci, jak si tam jako udělat takový ten podhled a tady to obtáhnete tím takovým páskem. Ne, protože ta mezera, je moc malá. Jo, vy potřebujete větší dálky. To znamená například kuchyňská linka. Jo. Horní skřínky jsou většinou 60 cm, umístují se 60 cm nad desku stolu, takže je to ve výšce někde kolem 2,20 m, 2,60 m. A tam položit to světlo, pokud máme strop ve výšce třeba 2,80 m, 3 m. Já bydlím na Vinohrad, tam jsou 3-metrové stropy, tam je to brnkačka. Ale když jsou třeba 2,55, tak ty skřínky jsou 90 pracovní plocha plus 2x60, 60 mezi a 60 nahoru, takže to je 120 plus 90 je 210, do 255 je strop, takže tam zbyde 35 cm a to stačí. Mm-hmm. Ale udělat si sádrokartonový kaslík a dát tam 10 cm, tak ten jas tam bude tak velký, stejně jako tady nad náma to světlo a nebudeme se do toho místa moc ani koukat. Takže to chce alespoň 20 cm. 20, 30, 40, 50, ještě lepší. Takže prostě jednoduše otočit, mít doma víc zdrojů světla. Na to denních fungování silné bílé světlo z velké plochy. Ano. A potom teda na nějaký relaxace. Relaxační setýlko, úrovni lampičky. Očí. Aha, takže takový ty lampičky z IKEA, který jsou ano, někde klidně, ve dvou metrech. Nebo třeba světlo nad jídelním stolem. Aha, jasně. Nad jídelním stolem si většina lidí dá nějaké závěsné svítidlo. Jo. A to už je ta úroveň očí stojícího člověka. A tam, protože se pohybujete vzpřímeně, tak průměrná výška úrovně očí je 170 cm, nebo normovaná, sedícího 120, ale stojícího 170. Takže když do té to výšky dáte světlo na jídelní stůl a ideálně to stínidlo musí být neprůsvitné, ten klobouk, protože když to bude z plastu, skla, látky nebo z čehokoliv a bude to svítit do stran, tak vás to znova bude oslňovat. Takže to musí být neprůsvitné stínidlo v úrovni očí, tak aby když stojíte a procházíte tím bytem, tak aby dovnitř nebylo vidět, ale když sedíte, tak trochu do toho vidět může být, protože jinak by to bylo tak nízko, že neuvidíte na toho, kdo sedí proti vám u toho stolu. Takže v úrovni očí stojícího člověka teple bílé světlo kolem 2400 Kelvina s možností stmívání a to používat k večeři, kolem večeře a pak, teď přijde to nejposlednější, světlo těsně před spaním a 90 minut přípravy na spánek, už se musí používat oranžové, ale pod úrovní očí. Ne rozsvítit ze stropu takové oranžové světlo, protože to nám připomíná, jako kdyby hořelo. Požár, my potřebujeme oheň pod kontrolou a ten byl vždycky na zemi. Takže lampička na stolním, na nočním stolku. Na pracovním stolku, u křesla, u postele. Tak to jsou ty úrovně pod úrovní očí. Musí to svítit pod úrovní očí, že stojíte a vidíte to jenom pod sebou, to světlo. Hmm. Musí být oranžové a oranžové bez modré a bez zelené. Ne si RGBčkově namíchat oranžovou, protože tady jsme to zkoušeli. Když je to oranžová, tak je tam zelená. Jasně. Protože z RGBčka sice složíte obrazově oranžovou, ale pro ten neobrazový systém tam přichází ta zelená, že tam žádné oranžové fotony nejsou. Je to zelená a červená, náš mozek řekne oranžová, stejně jako řekne bílá a přitom tam i když do očí teče zelená vlastně. A do očí bohužel teče zelená a ty gangliové buňky to zachytí a řeknou, ještě není večer. Protože ještě přichází zelená a to byl den. A když někdo řekne, ale ty intenzity jsou mnohem nižší. Ano, ty intenzity jsou nižší, ale aby to fungovalo, tak musí být velký rozdíl mezi dnem
a nocí. Ingo, takže já myslím, že když jsem tam někdo poslal, říkali, to je strašně složitý, že se tam přestane svítit. Prostě. Ne, není to složitý, právě že to není složitý, je to úplně jednoduchý. Musíme sledovat, jak svítí slunce venku, a tak svítit elektrickým světlem. Hmm. A nesmíme si nechat nakukat od někoho, že když to bude svítit slabě, třeba jako lampy veřejného osvětlení, že vytvoří nějaké jednotky až nízké desítky luxů, takže nám to nemůže uškodit. Každé světlo, které je víc než měsíc v úplňku, a měsíc v úplňku vytváří 0,25 luxu jenom za optimálních podmínek, to znamená trochu mrzne, žádná oblačnost, žádný aerosol, žádná mlha, žádný déšť, žádný sněžení. To znamená, VUT v Brně měřilo celý rok a víte, kolik hodin změřili 0,25 luxu z 365 nocí? Netuším si. 4 hodiny. Tato vysoká intenzita čtvrt luxu, teď venku, když svítí slunce, tak tam bude 80 tisíc luxů. Hmm. Ale v noci tato vysoká intenzita čtvrt luxu byla jenom 4 hodiny za rok. Hmm. Takže nic. Takže desetina luxu už je hodně, protože to je ten měsíc v úplňku, je desetina luxu. Takže nesvítí víc, než je venku. A když je přirozený světlo. Jasně. I ve dne, jasně, i v noci. Jasně. Protože my víme, že rozdíl mezi polednem a západem jsou asi 3 řády. Hmm. V noci mezi úplňkem a novem jsou další 3 řády. A my to nazýváme tma, ale pro ty noční organismy, oni to poznají. Stejně jako my poznáme rozdíl ve dne 3 řády, tak oni velmi citlivě rozeznají 3 řády noční tmy. My tomu říkáme furt tma, ale oni ví, ten měsíc v úplňku je signál jako na křižovatce. Měsíc v úplňku je signál pro rozmnožování. To, že dneska mají menstruační cyklus ženy 28 dní, není přirozené. Protože menstruační cyklus je měsíční cyklus 29,5 dne, akorát, že s těma půl dnama se blbě počítá. Ale příroda udělala měsíc v úplňku proto, aby to byl signál jedem, zelená na křižovatce, červená je stůj. Mm-hmm. Takže ten měsíc v úplňku je jako na křižovatce a my jsme se ho zbavili, protože jsme rozsvítili ve městech a obcích světlo, které je silnější než ten měsíc v úplňku. Proto máme takové potíže s rozmnožováním. Zasnul byste veřejné osvětlení? Nezhas. A co byste s ním udělal? Stlumil. Stlumil, jo. Významně stlumil a snížil. Protože světlo, stejně jako jsme říkali používat naposled, těsně před spaním oranžové světlo pod úrovní očí, tak i tak už dneska by mohlo svítit veřejné osvětlení. Protože to, že se používaly vysoké sloupy a posledních 50 let se svítilo ve městech a obcích Evropy oranžovým světlem sodíkových výbojek, mm-hmm, a že se přešlo na bílé ledky, tak to bylo jenom technologicky, prostě z neznalosti a obrovská chyba. A to vyčítám do dneska s tradičním světelným technikům, že to vůbec dovolili. Já znám ty vaše videa z Instagramu, mm-hmm, kde tam chodíte po městech a nový osvětlení, ono to vypadá moderně, hezky, všichni krásně vidějí, jo, že jo, prostě bezpečnost super asi, ale co to dělá s námi? Ne, bezpečnost jo? Taky super není. Není? Ne, to se dalo chybou jenom. Protože tyhle ty zdroje světla bílé byly určeny pro práci. Hmm. A protože to bylo levné, tak se to dalo na silnici, protože to bylo levné a mělo to vysokou účinnost. Hmm. A ti světelní tradiční technici, mám jim to za zlý to, že oni se nezjistili, jaké negativní účinky to může přinést. Oni jenom šli po jednom parametru, účinnost. To znamená, kolik lumenů se vytvoří z jednoho vatu. Aby to bylo úsporné. Na jednu stranu je chápu, oni prostě nedohlídli to, že by to mohlo škodit. Možná, že někteří to ani nezamýšleli. To nebylo, že by chtěli vyhladit lidstvo. Ale když už se o tom začalo mluvit, tak musí otočit prostě o 180 stupňů a začít to dělat správně. A ne, že teď byla v konference v Plzni 20. a 21. a furt tam melou, jak nejlepší je 5700 Kelvina bílá ledka, jenom protože má nejlepší poměr mezi lumenama a vatama. Mm-hmm. Že je to nejúspornější světlo a že když na kilometr, že to bude za dobu osvětlovací soustavy o 160 tisíc levnější na jeden kilometr. Koho to zajímá ty peníze? Z čeho se budou platit ty miliony mrtvejch hmyzů a statisíce mrtvejch lidí na nádorový onemocnění? Z čeho se to bude platit? Hmm. Jak se to vyjádří? Všechny ušetřené peníze, když dáme na jednu hromadu, tak si nekoupíme ten hmyz zpátky. A hmyzu ubylo 75% biomasy létajícího hmyzu je v Evropě pryč.
prostě není, nejsou. A to není jsou jenom opylovači, to je i potravní řetězce, to je základ potravního řetězce. My když zmizíme hmyz, tak ptáci a další, kteří jsou na to navázáni potravně, tak zmizí z té přírody taky. A my musíme zachovat tu diverzitu, protože nemůžeme říct, že člověk tady obsadí celou planetu. My bez hmyzu tady nejsme, protože naše potraviny jsou závislé na rostlinách a všechny rostliny, i když nemají plody, potřebují opylovače. A opylovači jsou ty co lítají. A jestli jsme odstranili z toho ekosystému 75% biomasy, tak si to představte, jako kdyby zmizelo ze supermarketu 75% potravin. Jak bychom se asi chovali? Tady musíme ne zatáhnout za záchranou brzdu, to už je pozdě. Musíme zařadit zpátečku a vracíme se zpátky k tomu veřejnému osvětlení. Takže byste se ptali, jestli bych zhasnul. Nezhas, ale významně bych stlumil, protože v době, když města jsou prázdná, to znamená, když většina lidí spí mezi 2. a 4. hodinou ráno, tak musí významně se snížit intenzita, ne zhasnout. Nějaké obce malé ano, ty klidně můžou zasínat, protože je to praktičtější. Ale města velká, jako typu Praha, Brno, Ostrava, Plzeň, tak ty můžou svítit, ale slabě, oranžovým světlem na nízkých sloupcích. Zase pod úrovní očí. A ono to jednou přijde, oni se teď smějou lidi a to bude hodně těch sloupků. Ano, ale budou nízké. Jistě si dovedete představit, jaká práce je s 8-metrovým sloupem nebo s metrovým sloupem. Kolik lidí to musí stavět, kolik techniky se k tomu musí postavit a v České republice je 1,3 milionu svítidel. 1,3 milionu sloupů se muselo postavit jeřábem nebo plošinou. 1,3 milionu svítidel musel někdo přijet nahoru na té plošině a provádět údržbu nebo nějakou výměnu toho svítidla. Když to bude metrový sloupek, tak to dokáže udělat jeden člověk, který přijede na kole. Nebo jednou nebudou jezdit auta, že jo? To budou. Dneska jsem měl schůzku s klukem, který přijel na takový tý jednokolce. Malé kolečko a on na tom jede jako na skateboardu, ale je to elektrické. A já říkám, to jsou prostředky 30. let 21. století. Takhle se budeme přepravovat. Už to nebude auto se 4 kolama, když to může mít jenom jedno kolo. A já jsem vizionář a v tomhle vidím a jsem pozitivně naladěn. Někdo by řekl... Jako je skeptik, řekněme. Negativisté, tak ty to vidí všechno černě, prostě konec planety. To já si nemyslím, já jsem optimista, ale musíme tu technologii začít používat ku prospěchu, aby přes den to světlo pomáhalo a v noci neškodilo. Ne, že my jsme zalezli 90% pod střechou a za sklem, svítíme si špatným světlem. Jako... Kolik svítíme tady teďka? Jako... Já vím, že vy vždycky vytáhnete tady optometr, se to jmenuje, že jo? To je radiospektrometr. No, radiospektrometr, pardon. Já to schválně změřím, jo? Měřte nás. Ale já jsem to tušil hned od začátku, že tady bude ten modrý pík. Že to ještě takhle do té kamery, jo. Mě se jako zajímalo, že tam můžeme jako ukázat, co jste tady naměřil. Takže co vám tahle informace říká? Ten modrý úzký pík a absence té azurové energie, tak vlastně to je běžná letka, která přišla na trh před 10 lety. Nic se 10 let nezměnilo. Ale to, co mě tady vadí trochu, je to míhání. Já si myslím, že to bude mít flicker. Ono totiž, jak jsou tady ty kostičky, ty pyramidky kvůli akustice, tak já vás vidím jako takovýho rozmazanýho. Jo, občas se náročně udrží pozornost. Nemusíte se ani pohybovat, ale prostě se mi to úplně za váma rozpívá. A já schválně změřím flicker. Flicker je blikání, to je to podprahové blikání, samozřejmě že žárovka to měla taky, jenže to vlákno té žárovky bylo rozžavené tak, že ono to nebylo vidět. Kdežto ty ledky, tím, že oni vlastně v síti je 50 Hz, takže to 100x projde nulou, ta sinusovka. Ale to nejhorší je, že někdo řekne, no ale ledka svítí na stejnosměrné napětí, ano, ale ta stejnosměrná je jenom horní půl vlna, ale vždycky tam ty nuly jsou. To se musí vyfiltrovat filtračními kondenzátory a to se většinou nedělá. A proto já tady změřím teďkon flicker. A já to věděl. A jsme na hranici danger zone. Ta růžová je danger zone. Ta žlutá je low effect a to zelený je no effect. A my jsme tady tak jako na hranici, já to bez brýlí nevidím, ale jsme na hranici toho růžového. To znamená, není to úplně nejhorší, že by se řeklo,
dát to pryč, ale ty podcasty, když se to tady točí hodinu, tak fajn, ale ne víc než třeba tři za den. Jasně. Dneska mám tři, jo, tak to zvládnu. Tak to máte tu hranici, ale třeba 8 hodin, nebo ani 6 hodin, ani 5 hodin bych tady nedoporučil pod takovým světlem sedět. A je to daný jako v konstrukci toho svítidla? Předřadníku, toho driveru. Jo. Protože ta ledka může být napájena nějakým driverem, tím předřadníkem, které převádí to střídavé napětí 230 na nějaké stejnosměrné napětí s konstantním proudem. Většinou ty čipy jsou napájené konstantním proudem a v nějakém napěťovém okně. To napěťové okno je kolem 36 V a pak se do toho pouští 350 až 1000 něco miliampér. A ten driver může mít buď to frekvenci 100 Hz, což je tady, a nebo může mít třeba 6000 Hz. A to my už potom nevidíme. Protože ten pohyb je tak rychlý, že těch vlnek je tam vlastně tolik moc, že ten mozek už to vůbec nezaznamená. Ale 100 je ta nejhorší frekvence. Proto jsme taky na hraně v tom danger zone. Co to dělá s tím duševním zdravím? No a s duševním zdravím. A mluvili jsme hned na začátku, že bychom měli mluvit o duševním zdraví. Samozřejmě, že tohle nám nepřidá. To znamená, když budete všechno dělat dobře, když budete pravidelně spát, ta pravidelnost je hrozně důležitá. Říkají to všichni doktoři, pravidelný spánek, kvalitní spánek. Pravidelný, kvalitní spánek. A tady nemáme čas teď říkat, co je to pravidelný, kvalitní, ale řekněme tak, abyste se probudil spontánně. To je nejjednodušší, jak poznat, jestli ten spánek byl kvalitní, že dlouhodobě se probouzíte před budíkem. A když někdo říká, to nejde, tak musí chodit dřív spát. Ne posouvat si budík, že chci vstávat před budíkem, tak není řešení si posouvat budík, chci vstávat v 6, posouvat si ho na 6.20, ale naopak chodit dřív spát, aby jsme vstávali ráno v ten čas, kdy chcete vstávat, ale aby ten budík byl jenom pojistka. Mít ho na chodbě, abyste nezaspal, ale vstávat spontánně bez budíku. To je kvalita spánku. A ta pravidelnost je klíčová k tomu, aby byla i v týdnu, i o víkendu. Nemůžeme v týdnu vstávat v 6 a o víkendu ve 12, protože jsme kalili do 3 do rána. Protože jestli budeme vstávat jeden den v 6 a druhý den ve 12 a v neděli znova ve 12, tak je to stejné, jako kdybyste překonal 6 časových pásem. Jako kdybyste odletěl do New Yorku a v neděli se zase vracel na pondělní povinnosti ráno v 6 hodin. Můžu se podělit teďka o zkušenost? Ano. Teďka čerstvou. V neděli jsem pracoval na chalupě, že jo, celý den venku, odpoledne, užil jsem si to. V 10 večer jsem přijel domů, už jsem jako unavený, že jo, a už jsem se jako mentálně připravoval na ten, říkám, ježiš, já jsem zapomněl ještě tenhle mail poslat a tohle, já to ještě udělám. Sednul jsem počítači, ping, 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 najednou tam sedím 2 hodiny, že jo, fyzicky unavený, lehnu do postela a rozblíklý oči a prostě koukal jsem do tmy do 2 do rána, než jsem zabral. Ale přitom jsem byl jako, předtím jsem fakt chtěl jít spát 10, ale neudělal jsem to. Tím jsem to jako s prominutím pokazil nebo pohnojil, že jsem si sedl tomu počítači a probudil jsem se vlastně. Tam je tím, že vlastně nám to nedává tu zpětnou vazbu, tak my to nepoznáme. A některý lidé řeknou, já usnu i u televize. Já usínám úplně skvěle, ale to nejde o ten proces toho usnutí. To je homeostatický tlak na spánek. To je, že se nám zaplní adenosinové receptory. A to se můžou zaplnit, aniž byste měl pikogram melatoninu. Mm-hmm. Ale melatonin je, špatně se mu říká spánkový hormon, je to fotoperiodický hormon, kdyby se to mělo zjednodušit, tak je to hormon tmy. Ani ne večera, ale tmy. A když v tom prostoru není tma, běží vám obrazovka televize, tak vy sice usnete, ale to tělo není v subjektivní noci. Ono zůstane v subjektivním dni a teprve až když do toho oka přestane 90 minut přicházet ta energie toho dne, to znamená ty azurové a zelené vlnové délky, tak ten mozek přepne do subjektivní noci, ale to už jste si ukradl z té noci 1,5 hodiny. A ještě ke všemu někdy to může nabudit ve vás ten dojem, že vlastně jako ani nechcete usnout. Takže ta pravidelnost je důležitá a potom je důležitá ta příprava na ten spánek, že když někdo řekne 8 hodin, já spím 8 hodin, ve 22 hodin si dolehnu, v 6 hodin mi zazvoní budík, je to 8 hodin. Ale když do 22 hodin kouká do displeje bez filtru, softwarové filtry jsou zadarmo, to se prostě stačí nastavit. A když budeme koukat bez těch filtrů, tak se dostaneme do té subjektivní noci až po hodině a půl, takže už to není 22 hodin, ale do subjektivní noci se dostanete až ve 20,
3.30, takže z toho 8 hodin jste si odmáznul hodinu a půl, takže najednou už to není 8, ale je to jenom 6,5. Mm-hmm. A za 6,5 to vaše tělo nestihne regenerovat a reparovat všechny procesy. Mm. Prostě to nejde, to se nedá stihnout. Se z toho pamatovávám do teďka, že už no jsem právě, ano, a já, protože spím úplně skvěle, tak já poznám každou hodinu. Mm. Každou hodinu změny v tom pravidelném čase, já vstávám před 6 hodinou bez budíku spontánně a chodím spát ale ve 21 hodin 30 minut třeba. Teď konference, takže dvakrát jsem to přerušil. Nejsem stroj, nejsem robot, prostě taky občas se stane oslava nějaká nebo takováhle program na konferenci, tak to prostě přetáhnu, ale já to potom cítím a dostávám se z toho týden třeba. Takže všichni známe, když se letí přes víc časových pásem. U mladších lidí to ten organismus zvládne lépe, u starších lidí je to horší a horší. Já mám kamaráda, který lítá za svou dcerou do Kalifornie a on si potom hodinu, teda měsíc a půl, si nemůže sjednávat schůzky, protože se z toho měsíc a půl dostává z jednoho výletu. Takže on říká, to je strašný. Ale ty lidi nejhorší je, že ti mladí lidé to tolik necítí, ale už se narušuje ten jejich imunitní systém tím. Což samozřejmě ovlivňuje i to, že my jsme fyzicky vyčerpaný, ano, psychicky vyčerpaný, nemáme tu energii, nemáme tolik radosti, že jo? Protože tělo je prostě vlastně neustále v útlumu a furt vlastně dohání, furt se snaží něco dohnat. Více když nebudeme kvalitně spát, projeví se to na duševním zdraví. Hmm. To znamená, ti lidé nemají dobrou náladu. Hmm. Když nemají dobrou náladu, jsou minimálně neprospěšný v týmech. Protože když prostě každý z nich cítí únavu už ve 4 hodiny odpoledne nebo někdy i ve 2, tak on není platný člen týmu, protože to nevyspání nejenom, že může dělat chyby, nebo že nedělá tu svoji práci na plný výkon, ale zároveň v tom, oni tomu říkají klima na pracovišti nebo klima ve škole, se narušuje tím, že v každé práci je vždycky ten prudič. Jo? Všichni v tom kolektivu ví, který to je, nemusí na něj ukazovat prstem, ale prostě všichni víme, který to je, který vlastně je ten negativista. Všechno špatně. Kafe špatně, málo teploty, vysoká teplota, nízká teplota, moc světla, málo světla, prostě všechno špatně. A takovýhle lidi, my víme, že tím světlem nejenom denním, ale i elektrickým se to dá významně zlepšit. Významně. Čiže pokud chcete zvýšit výkonnost vašich týmů a možná tu soudržnost, ale náladu v týmu, tak zainvestujte do kvalitního osvětlení. Do kvalitního světla a to buď, že se zvětší otvory, nebo si vyberete kanceláře s velkými otvory, ale my víme, že potom, když je hodně světla v létě, tak ti lidé používají ty zatemňovací prvky, vlastně si zatáhnou a nerozsvítí. Takže vlastně v těch kancelářích je pak ještě horší prostředí, než když by bylo třeba podzim nebo zima a oni mají roztažené ty žaluzie nebo rolety. Takže musí se to vyrovnávat tím elektrickým světlem. A někdo řekne, bude velká spotřeba. Elektrické světlo v těch korporátech a ve každé firmě jsou náklady 1%. Největší náklad jsou mzdy zaměstnanců. A to si musíme uvědomit. Pokud budeme kvalitně svítit, tak potřebujeme možná i méně zaměstnanců, protože udělají víc práce. Třeba, a nebo oni nebudou dělat tolik chyb. No jasně. A ta kvalita toho týmu bude lepší. Prostě i to naladění, když tam máte jednoho takového prudiče, tak se to ještě dá zníst. A když tam máte 4 z 20 lidí, tak už jako je to skoro, že ty nejlepší vám budou fluktovat, odcházet, protože ty tam nechtějí vydržet. No, proč bych byl v kolektivu, kde jsou prostě 4 idioti? My jsme tady měli Radkina Honzáka na besedě v kavárně a on to vlastně popisoval, že emoce jsou nakažlivý, takže přesně, jakmile tam máte jednoho, on nakazí dalšího, to je jak rakovina, že jo? No. Prostě, a ty, kteří jsou odolnější, no tady já prostě nebudu v tomhle týmu. Protože si můžou vybírat. Dneska všichni jako brečej, že nejsou lidi. A ty kvalitní už nejsou vůbec. V podstatě někdo říkal minule, nejsou už ani blbci. Jo? Takže, ale když si chceme udržet tu kvalitu toho týmu, tak tam potřebujeme udělat skvělé prostředí. Jasně. A prostředí se neudělá tím, že se stěny vymalují na černo a strop taky. A že se tam dá světla s úzkým vyzařováním, že vás to oslňuje, jako je to tady nad náma. Ale naopak to prostředí se musí udělat ne jako v obýváku, ale jako venku. A venku rozhodně nebyl černý strop ani černé stěny. Venku byly přirozené barvy. Krásné,
to prostě, když jede někdo na dovolenou, tak si to tam vyfotíte. A potom tyhle ty barvy, co jsou na té dovolené u toho moře, tak se snažte si implementovat do těch kanceláří. Ne černá, ne hnědá, ne červená, ale přirozené barvy přírody prostě. A světlo, které svítí, jako když svítí slunce. Ne světlo, které je 6500 Kelvin. Existuje nějaká technologie, a mě teď napadá, která jako sledovala sluneční svět a podle toho přizpůsobovala osvětlení místnosti? Asi by to šlo. To asi není tak složitý. Ne? Není, ale je to zbytečný, protože vy vlastně, jako když už tam ta technologie je, protože to řízení těch budov stejně bude. Všechny systémy budou řízené, dali protokolem, aby se dala snižovat elektrická nebo aby se snižovala elektrická energie, což je v pořádku, ale nemá smysl v místech, kde člověk má pracovat, tak mu měnit teplotu chromatičnosti. Mm-hmm. To je jenom na místech, kde se připravujete na spánek. Jasně. To znamená domácnosti. Mohly by to být třeba domovy seniorů, protože populace stárne, prostě budeme bydlet v takových prostorách, a nebo nemocnice, kde ti lidé jsou sice krátký čas hospitalizování, ale je to velmi důležité, aby to hojení bylo, až to jednou někdo spočítá, že vlastně toho člověka můžou propustit ne po 4 dnech, ale už jenom po 3, nebo ne po týdnu, ale o 2 dny dřív, tak věřím, že se to začne teprve do těch nemocnic dávat, protože to cirkadiální nastavení je ještě důležitější v době, když máte rekonvalescenci po nějakém zákroku. Takže že napálit do nemocničního pokoje takový leskový pásek nad každou dobrý postel, prostě no. To je jako když svítíte na kytku, teda chcete, aby vám rychle vyrostla. Jo, přesně tak, ale možná, že by se vám to povedlo, ale ne ta kvalita, protože my zvyšujeme jenom kvantitu. Hmm. Když někdo řekne vyšší číslo, lepší číslo. No ale ta kvalita je hrozně důležitá. My musíme začít dbát na tu kvalitu a světlo, které je v místě, kde chcete podpořit kognitivní výkon mozku, jako je práce, škola, tak tam nemá cenu míchat barvy. Tam můžete trochu hýbat s tou intenzitou světla, ale v podstatě hýbat směrem nahoru. Protože když začne svítit slunce, tak u těch míst, které jsou blíž u toho okna, tak ta intenzita stoupne. A já jsem měřil jednou u přímého světla, tak na stole, na lavici ve škole bylo 35 000 luxů. U zdi je 1000 luxů, to znamená, ten rozdíl je 35krát. Takže v tu chvíli by ten systém měl u zdi rozsvítit víc toho světla. Ne ubrat, jako v celé třídě, že začalo svítit slunce venku, tak ušetříme elektrickou energii. V té době, pokud budou na střeše fotovoltaické solární panely, tak je to jedno, protože to slunce vyrobí tu elektriku zadarmo, tak ať se klidně v těch interiérech svítí. Ale musí se svítit víc v době, když začne svítit do části kanceláře nebo školy světlo silnější, tak musí se začít přidávat, ne ubírat. Panečku, to je alchymie. To. Napadá mě ještě, občas vidím, že někdo používá taková ty různé brýle s červeným světlem, filtrační brýle. Funguje to? Dává to smysl? Funguje to, když jsou ty brýle barevné na přípravu na spánek. Nefungují ty brýle, taky mi to nabízeli několikrát u optika, protože mám takzvanou vetchozrakost, to znamená, moje čočka je starší než 50 let a tudíž průchod fotonů, především krátkých vlnových délek, je horší a horší a horší. Vlastně ta čočka žloutne až hnědne. Já mám tetu, která je 98 let. A ta má jedno oko vyměněné, jedno oko stejné. A vlastně toto původní, tu svoji původní čočku a přes něj skoro už nevidí. Mm-hmm. Jenže oni nechtějí to vyměnit, protože tím, že jí je tolik, tak jestli už si říkají, že u ní to nemá cenu. A nebo jestli se jí bojí udělat anestezii nějakou, nevím, ten důvod neznám, ale prostě ona na to jedno oko už nevidí. Na to druhé, kde má vyměněno 20 let, to čočku, jak vidí, skvěle, ale na to druhé už nevidí, protože 98-letá čočka téměř nic nepropustí. Moje 50-letá už také hůř propouští ty krátké vlnové délky, takže jsem adept na výměnu nitrooční čočky. Ale to světlo, které přichází na tu sítnici, tak... A teď jsem se ztratila, co jsi se ptal. Na ty brýle takový. Jo, na ty brýle, ano, filtrační. Ano. Takže ty brýle, když mají blokovat modré světlo z displejů, tak ti optici, kteří to nabízejí, tak by si měli zjistit, jaké vlnové délky jdou z těch displejů. A z displejů obvykle jde 450 nebo 460 nanometrů ta modrá. A ty čočky, které jsou na tom napsáno Blue Light Protect,
tak ty rozhodně tyto vlnové délky neblokují. Mm-hmm. Ty je filtrují, ale třeba jenom o 15%. Ale jestli jsme si říkali, že v průběhu dne je venku třířádový rozdíl, to znamená 100 000 luxů nebo desítky tisíc luxů a před západem 1000 luxů, tak nějakých 15% blokace je nic. Prostě to jako je biologicky žádná změna. Takže takový ty oranžový nebo červený brýle? To jsou barevné brýle na předspánkem, ale čiré brýle, které se používají, nebo i s nádechem do žluta, které většinou se lidé nechají přemluvit, na práci s obrazovkami, tak to doporučuji použít raději softwarový filtr, který se dá nastavit na každém přístroji. F.lux, nastavený na 4500 Kelvina na denní práci s textem. Samozřejmě, když bude někdo grafik, tak si to musí nechat a hold by měl pracovat na těch grafických pracech ve dne, když svítí slunce, a potom po západu slunce nebo kolem večera už používat ten Flux na textové práce. Mm-hmm. Ale i na časování těch prací by mělo být správně. Že anebo, stříhání podcastu po večerech není jako dobrý nápad, asi co, jako videí. No, videí, jako neměli bychom pracovat vůbec na obrazovkách, že jo? Měli bychom si tu práci rozdělit tak, že jestli si máme těch 24 hodin rozdělit správně, tak máme 8 hodin spát, hodinu a půl se na ten spánek připravovat, 6,5 nebo těch 8 hodin relaxovat, včetně přípravy na spánek, a 8 hodin pracovat. Jestli to někdo dělá jinak, tak něco dělá blbě. Buď to díl pracuje a ubírá si relaxaci, nebo horší je ještě, když chce hodně pracovat a hodně relaxovat, tak si ubírá ze spánku. To je ten nejhorší scénář. Co byste řekl rodičům, který místo čtení pohádky u lampičky dají dětem ten tablet? Tak špatně. Nejenom, že jde o to světlo, to se dá nějak odfiltrovat. I tablety mají červené filtry, že se dá udělat filtr prostě na displeji, který bude úplně červený. Jo, a to tamhle ukážu. Hmm. Takovýhle červený filtr dá se na Applech nastavit. Na Applech, na ničem jiným. A jenže tam jde o tu informaci, kterou dostane. Nejenom informaci fotony, ale informaci emoční informaci, na co kouká. Když to bude krteček, tak možná, ale mnohem lepší je, když už nemají čas, tak ať mi jim pustí jako tu, aby si mohli udělat tu představivost, aby ten mozek audio se mohl... Třeba jenom. Audio, jenom audio. Jenom hlas. A prostě ty děti potřebují nějakou fantazii. Nemůžou koukat celý den na nějaké podněty a ještě večer před spaním jim pustit krtka, anebo v horším případě nějaký hrůzy. Hmm. A i to dospělí lidé, ty jsou na tom stejně. Když si prostě budou konzumovat nějaký horor nebo zprávy negativní, tak jak se jim asi tak bude spát, že jo? A jak se jim ráno bude vstávat. A vlastně to emoční nastavení je nejenom na světle, ale i na konzumace těch informací. A teď minulý rok v říjnu byla Národní ústav duševního zdraví dělal dotazníkové šetření společně se školskou inspekcí u žáků 9. tříd. A vyšlo jim, že s dotazníkou, no kdyby šli na kliniku, tak to číslo by nebylo tak vysoké, ale vyšlo jim 40% žáků 9. třídy mají střední až těžkou depresi. A těch příčin, podle mého názoru, já to rád říkám, podle mého názoru, aby mě někdo nemohl napadat, tak je to tím, že nejenom, že používají nadmíru elektrické světlo před spaním, ale zároveň ten obsah a zároveň chodí málo ven. Takže děti, především když se jí vyvíjí oko, to znamená od malinkých dětí do základní školy, by měly být co nejvíc venku, na slunci, ne za sklem, protože my potřebujeme i UVčko, ale vybalancované zase s těmi near infrared a infrared, s těmi blízko infračervenými vlnovými délkami a infračervenými, aby to bylo vybalancované ve slunci kvůli vývoji oka. Protože je epidemie krátkozrakosti, myopie. A to je z toho důvodu, že trávíme moc času v interiérech. Někdo řekne, no musí se hlavně školy stavět s velkými okny. To se staví už od druhé světové války takové školy a stejně myopie roste. To znamená, příčina je někde jinde. Příčina je, že jsme za těmi okny vůbec. My máme být co nejvíc venku. Mají nekoukat před spaním do obrazovek ani s filtrem, děti ani s filtrem. A mají být co nejvíc venku o víkendu. Když už nemůžou být v týdnu, tak aspoň o víkendu to dohnat, aby dostali jsme tu energii, na kterou jsme byli nastaveni, protože venku svítilo jenom slunce a ty organismy byly pořád na přímém denním slunci. Když zalezeme pod střechu a za sklo, tak se nesmíme divit, že máme potom potíže jak s očima, s myopií, tak s psychickými potíži. To
není nic nekorektního, ta generace sněhových vloček, tak to ne, nejenom, že to je nadužívání bílého světla, nadužívání informací v době, když už by je neměli dostat, ale já jsem nad tím přemýšlel, že to je taky v rodinách. Jestli 50% párů se rozvede, tak ty děti vyrůstají v neucelených manželstvích. A víte, jak se říká, co je výhoda dítěte ve střídavé péči, že se dokáže na týden zbalit za 3 minuty. Takže oni vlastně pendlují mezi těmi byty těch rodičů a vlastně jejich emoční nastavení díky tomuhle tomu obrovskému zásahu, kdy nejsou doma nikde vlastně, tak i to může být jedna z příčin, proč tady máme teď generaci, která je takhle náchylná na, a my máme spoustu mladých lidí v týmu a já to tam vidím. Prostě tam pláč a slzy je na denním pořádku. To my jsme chodili do práce, moje generace, a teďko nechci to generalizovat nějak, ale my jsme chodili a dodělávali, nebo odcházeli jsme z práce v době, když byla ta práce hotová. Někdo bude říkat, ale vy jste neměli work balance vybalancovaný. Dobře, nevěděli jsme to, ale nějak jsme přežili. Potom je generace, která chodí do práce, když je to baví. To je můj syn třeba. Tomu je 26, tak to, když je to baví, tak to dělají. Když je to nebaví, tak to prostě odsouvají, prokrastinují. Ale generace sněhových vloček, to jsou lidi, kteří budou chodit do práce jenom, když se nebudou bát. A ta, nemůžeme jim to mít za zlý, protože ta celá společnost to vlastně nastavila. Absence prarodičů, roztrhané rodiny, prostě ta mezigenerační žití, že jste viděl, vyrůstal jste v ucelené rodině, vyrůstal jste a viděl jste denně třeba babičku s dědou. Hmm. Takže i oni nám mohli dát emočně spoustu lásky a toho, co jim schází. Takže těch příčin bude hodně a bude to zase na generace to změnit. A já věřím, že se to podaří, protože prostě jsem optimista. Super. Jsem rád, že končíme optimisticky. Hinku, díky moc za vaše zkušenosti. Já jsem se dozvěděl spoustu zajímavých věcí o tom, jak pracovat s elektrickým světlem. Jdu si instalovat do počítače teďka softwarový filtr a musíte mi ukázat, jak se na tom Apple dává to červený světlo, protože jo, to myslím, že existuje. Díky moc. Na YouTube máme návod na červený filtr. Super. Jaký je ten YouTube kanál? Hinek Medřický. Hinek Medřický. Mrknu na to. Díky moc. Díky za pozvání.